tajemství a smysl života. A my se budeme ptát nejen, co je smysl života. První otázka a hned smysl života? To je tedy přepadení. Přepadení a najdeme odpovědi? Pro mě je to škola života. Jsme v bodu zlomu. Potřebuje civilizace doktora nebo hrobníka? Nelíbí se nám, co prožíváme, můžeme si za to sami. Vše, co se děje, je v pořádku. Život je jedna z těch věcí, které žádný smysl nutně mít nemusí. Prostě je. Hrajeme jen obyčejnou hru? Bojíme se více života nebo smrti? Existuje začátek? Existuje konec? Co je důležité? Láska a také vědění. Myslím, že člověk je velmi tvořivý v hledání smyslu. Život dává mnoho smyslu. Svobodu. To, co nás dělá šťastnými. Zdokonalujeme svět, který nám byl dán. Jděte pouze směrem, kterým vás vede vaše srdce. Dosáhněte reality. Je všechno jen sen? Kdo jsme? Milujeme život nebo se ho bojíme? Co je život? Život pochází z jednoho původního zdroje. My jako pozorovatelé vytváříme ze subatomické hmoty realitu. To, co vidíme, je fyzická forma světla. Co je štěstí? Co je humor a co jsou slzy? Co je strach a co je láska? Probudíme se? Vzpomeneme si? Obáváme se sami sebe? Proč to jsme? Pro poznání života musíme být prázdní. Každý má poslání. Život je cesta školou, které říkáme život. Je to univerzita celého životního spektra. Všichni víme, že musíme spolupracovat. Darem je prožívat život plněji. Kdo se probudí a pochopí tajemství života? Rozhodně nevěřím, že jsme sami. Plán prožitků není omezen na tuto trojrozměrnou realitu. Jak jednoduchá je pravda? Jsme propojeni a pomáhají nám bytosti z jiných dimenzí? Kdo je stvořitel? Dokážeme už pochopit smysl hry? Život nám dal Bůh bez pochyby s nějakým záměrem. Máme právo volby. Ani on neví, co se stane. Je třeba pochopit, proč jste tu volbu udělali. Přijde ten, který ví, kde je království Boží. Kdo je matka země? Blíží se doba odhalení. Konečným výsledkem by mělo být upuštění od hledání konečného výsledku. Smyslem života pro mě je, že vše plyne dál a nikdy to neskončí. Můžeme zemřít velmi rychle. Smrt je jen gong do dalšího kola. Vyberete si tělo na základě vašeho minulého života. Ale žijete navždy. Položili jsme otázky myslitelům, šamanům, vědcům i lidem, kteří prožili vlastní smrt. Získali jsme odpovědi těch, kteří vědí mnohé o vesmírné hře. Říká se, že život je vzácný, zázračný. Je kouzlo poznání zrcadla, nirvány, štěstí a bezpodmínečné lásky už na dosah? Je možné proniknout do záhadných pravidel vlastní existence, již za svého života. Hra se blíží k bodu zlomu. Jsme blízko. Pomozte nám dokončit tajemství a smysl života. Stačí i přání. Děkujeme. Tajemství a smysl života.cz